Pane Potěšile, z pohledu diváků, řekněme nakonec 11 gólů i s těmi samostatnými nájezdy, z pohledu trenéra, ale asi ne zrovna úplně nejlepší zápas. No tak já se začnu trošku z opačného konce. Já bych tady to utkání dneska nechtěl nějak extrémně hodnotit. Samozřejmě my jsme do toho utkání z několika důvodů, asi známým tady havířovskému publiku, prošli s jediným cílem a to bylo vítězství. A to se nám v základní hrací době nepodařilo. Říkám, nechci to hodnotit, to utkání, ale pro diváky určitě dobrý zápas. Připadá, jak by to bylo tak nějak naplánovaný. A jak říkáte, pro trenéra to nebyl nejšťastnější zápas, ale já musím poděkovat klukům a myslím si, že to nebylo úplně tak špatný utkání z naší strany. Dostali jsme laciné branky, samozřejmě, za které bych asi vyhodil některé hráče i v nějakách, ale takové hokej, bylo to derby, přišlo hodně diváků, bylo to trošičku, říkám, nějaké loučení, nějaká taková ta atmosféra, takže já jsem rád, že to tak dopadlo a že si to lidi užili. Znamená to tedy, že jsem dobře pochopil, že Martin Potočný jel první nájezd vyloženě, řekněme, za odměnu, za zásluhy? Já si myslím, že to nebylo za odměnu, za zásluhy je nějakým způsobem, no samozřejmě se to tak dá nějak chápat, ale prostě byl to dneska jeho zápas a myslím si, že z logiky věci to i vychází. Pojďme tady ještě alespoň jednou se vrátit k tomu zápasu, i když už jste dvakrát zdůraznil, že byste ho moc nechtěl hodnotit. Musím se zeptat na jednu věc. Z posledních tří utkání, pokud dobře počítám, 13 inkasovaných branek, je to podle vás náhoda nebo se něco děje? Já jsem říkal, že to nechci hodnotit nějakým způsobem, ale když už se k tomu můžeme vracet. Myslím si, že momentálně ani naši dva brankáři neměli svoje šťastné dny v posledních třech utkáních, vystřídali jsme je. Dneska to nebylo taky asi úplně, to nebylo úplně nejlepší a určitě Davis o tom ví, a takže nemá cenu to rozebírat. Já si myslím, že můžu slibit teda divákům a našim fanouškům, že uděláme všechno pro to, že v tom novém roce a vlastně teď to půjde do nějakou finiše, že uděláme všechno pro to, aby jsme se dostali co nejdál. Tak jo, díky moc. Já bych ještě chtěl samozřejmě poděkovat tady toto cestu všem hráčům za výkony, protože myslím si, že diváci ani fanoušci ani neví, jak jsme to měli těžké, co se dělo, co se v tom týmu dělo, vlivu zraněných a jiných věcí, takže bych chtěl poděkovat těm hráčům, jak jsme se zhostili toho a chtěl bych poděkovat těm věrným fanouškům a myslím si, že to dokazují dneska i v jiných zápasech, že těch věrných a inteligentních fanoušků, kteří jdou vlastně s tím týmem v dobách zlých i dobrých, že je tady strašně hodně a za to bych jim chtěl poděkovat a slíbit jim, že prostě v tom finiši nebo v tom závěru, kdy prostě ty soutěž, to tady říkal Marek Ivan, že je to úplně jiná soutěž, že tam prostě tu sílu a že se na to předpřipravíme, že těm fanouškům připravíme pěkné zážitky a radost. Díky moc, a taky děkuju.